nejsou vůbec v základu přírodní a proto byla to obstavé, které náročky zavejíme i na základní zvodní. Také jsem to postavilo to. Jeden voják připravuje ovládací jednotku, druhý zkompletuje stroj. Vidíte, že všechno mají vojáci nacvičené, profesionální vojáci regulární armády, tady přesun probíhá se sekcí. Každý voják co má dělat. Ostatní vozidla zaujímají strojem BVP-2, který ven je nevzduchu, operátorský nastoupá, zahájí průzkum. Jak jsem řekl, velitel zároveň vyslal po cestě vlevo, které nahoru v horizontu průzkumu pod světlo, který bude bránit svoji vozidlo 502. Průzkum získávat informací je důležitý článek velení vojsku, protože bez informací není schopen velitel žádného uskupení praporu, já bych schopen se rozhodovat, slepý. Bezpilotní prostředek Raven prouží na vojáky, sleduje plosku a předpřednaná, zaujímají palebné postavení. Pán si tady tady vypadl s tou skupení připraveno v boji. Samozřejmě vydává nějaké pohledy.
uskupení stáhuje nebo stáhl zpět do skrytu lesa na tvojí skupení vyrušeného skrytu, jak to je. Využívá toho, že má představě atestvo a přivolává tenzinike. Souz air support, to znamená leteckou podporu. Víte, že prostředek i veklo se stahuje zpět do lesa do skrytů. Vojáci přikládají na motor, na věž a pro ten problém.
kousku před odpálení. Celá úderná skupina se staví do bezpečí, aby nebyli ohroženi buchem houfnic, boť v jejich cukrovách se nachází munice. Nahoře odpálení je pravděpodobně elektrický. První výbuch, druhý. Nahoře u houfnic vybuchují, protože tam ještě dochází poškození systému. A to je hlavní boj do vstupení, nebo velitel dostal informaci, že Předáme došlo k zástavu domů.